Nejhorší místo tady. Jo. To zní dobře. Jo, já to chci sjet, ale nějak mi to nevyšlo. Se na mě budete všichni dívat a mě to nepůjde. To se dá přehoupnout prej. Aha. Hezký. Nádherně. Tady to znám. Tak co pro nás máš? Tady potom hřebení. No, tam máš drážku a doprava. On nám to ukáže. Až sem. Já právě myslel, že dolů a potom... To je v pohodě. Monsieur. Tak.
Já nevím, tady jo. Blbý místo na motočku. Jedu dobře? Nechte si rozestupy, kluci! Dobrý? Teď, tady je hrozná díra pod tímhle tím schodem, tady tohle. Jel jsi to Bčko? Jo, já jsem za tebou. No docela jedno místo bylo u zoučky. Rozbitý je to šíleně teda, no. Sedmitej ten kořen, to udržstvilo. Už je dlouho. Ten byl dobrý, tím. Jo, jo, já jsem se naučil jezdit takovou usízli. To je zajímavé trénovat, dávat do kimbany hokem, veď? No, no. Posíkáme to. Ten velký kámen tam byl. No, ten byl tam zase, ten byl nahoře.
Aha.